Ekofarma Bošina, Bernéřovice a Sezl Náchodska. Když si před 15 lety čerstvý zemědělský inženýr Jan Bošina, původem z Chomutova, půjčil na nákup několika krav a schátralého kravína v obci Vernéřovice na Broumovsku, málo kdo na jeho úspěch sázel. Společně s manželkou Lucií se mu však podařilo vybudovat nejen stabilní rodinné zázemí pro jejich dvě dcery, Viktorku a Antonii, ale i v širokém okolí dobře známou a hojně navštěvovanou ekofarmu, která obhospodařuje 350 hektarů v minulosti značně zanedbaných pozemků. Jejím stěžejním produktem je vyzrálé hovězí, vepřové a drůbeží maso. Rodina plánuje i vlastní výrobu uzenin. Farmní jatka a bourárna jsou již několik let k dispozici i řadě dalších sedláků. Farma rodiny Děkanovských, Lhota Bubeneč a SZ Benešov. Rodinná soudržnost je jednou z hlavních deviz hospodaření rodiny Děkanovských v malé vesničce Lhota Bubeneč na Podblanicku. Na provozu farmy, která se zabývá rostlinnou výrobou na téměř 300 hektarové výměře a chovem masného skotu, se podílejí všichni její členové, tedy rodiče se svými dvěma syny i jejich manželky. Hlavní pěstovanou plodinu představují pro zdejší oblast typické brambory. Doplňují je obilniny, řepka a mák. Část výměry zaujímá množitelský porost jetelenachového. Značnou proměnou prošly v minulosti družstvem využívané hospodářské budovy. Farma tak získala jednotný a zcela nezaměnitelný ráz. V plánu mají děkanovští zřízení vlastní bourárny a prodej masa ze dvora. Dvůr Svržno, Asociace svazů chovatelů koní České republiky. Svržno. Jeden ze čtyř původních dvorů historicky proslulého hostoňského hřebčína, ležící v podhůří Českého lesa, oslavil v letošním roce sté výročí založení. Svému primárnímu účelu, tedy chovu koní, však za totality nesloužil. Na jeho zašlou slávu navázal až v roce 1993 otec dnešní majitelky Michaely Kodadové, Miroslav Koza, který zde začal soukromně hospodařit. Společnými silami, elánem, nadšením a za pomoci dalších členů rodiny přeměnili neudržovaný dvůr v agroturistický areál s téměř 70 koní. Pod heslem vše, co se týče koní, tu poskytují nejen ustájení, ale zejména řadu volnočasových aktivit. Areál je i dějištěm mnoha chovatelských, kulturních a společenských akcí. Kunclův mlýn, Brzina a SZ Příbram. 300 let stará usedlost rodiny Kunclových ve středním Povltaví je nejen kouzelným místem uprostřed lesů a luk, ale i centrem pestré škály aktivit provozovaných všemi jejími členy. Stovka hektarů trvalých travních porostů ve zdejší marginální oblasti slouží k chovu masného skotu v režimu ekologického zemědělství s koncovkou v podobě zpracování masa přímo na farmě a jeho prodeji ze dvora. Nechybí ani chov koní, včetně provozu jízdárny, stříhání psů, pořádání letních dětských táborů či nabídka ubytování ve dvou stylových apartmánech. Na farmě se konají nejrůznější tradiční venkovské slavnosti. Díky ekumenické kapli, již nechala rodina vystavět na stráně za mlýnem, je i místem duchovního zastavení. Statek Nový dvůr, Kroměříž a SZ Kroměříž. Důkazem toho, že na splnění svých snů není nikdy pozdě, je krásný statek Nový dvůr na samém konci Kroměříže.
Ten po 15 letech hospodaření v pronajatých prostorách vystavěl se svou rodinou jeden ze spoluzakladatelů celostátní asociace a velký zastánce svobodného hospodaření Jan Váňa. Na 400 hektarech orné půdy se věnuje pěstování obilnin, řepky, kukuřice na zrno, máku a kmínu. Součástí rodinného statku je i první selský pivovárek, provozovaný synem pana Váni, kde se ročně vyrobí 1000 hektolitrů piva 6 druhů, mezi nimi například sedlák či sedláček. Stále aktivní Jan Váňa, ač již několik let v důchodovém věku, udržuje čilé kontakty s kolegy sedláky a neváhá jim předávat své dlouholeté zkušenosti.